啦。Nevadí, tak aspoň ten balón můžete. Dej sem. Nahoře je na Číně. Tak ti? Ifa dole jít, mám jít do ložnice. Ne tam vedle mě, ale vedle. No. Hore na tom je. Balón. Krabice. Krabice. A jenom vytáhne jenom balón. Celou krabici vem. Čekaj, stůj tady na. Počkej. Já už mu dala, ej. Ne, to je ne. Ne, to ona už mu dala. Aha. Ona už mu dala. No, hodně štěstí sebi. Na celku podat sebi. Hodně zdraví, lásky, abys byl šťastný, abys měl holku. A byl tak zlobivý, jak ještě si nebyl. Dej synku. Na. Počkej, on už chce. Ještě tady šanelka ti do sebi. A pusu, ruku pusu, pusu a ruku mu dej. Pusu mu dej. No šanel, pusu. Sebi dej pusu. Sebi. Pusu, sebi, pusu, no. A dej mu dám. Já sebi. A dám mi patřeky. Na sebi, tady ještě máš. Jo. Yeah. Tak to bude. Je boj, a jo. I tady mají z... Joj, co má? Bubu. Koukej. No jo, ale papináš to na sem. Sebi, kde je? Sebi na Helen! Sebi! Oh. Oh, Sebi! Hodně štěstí, zdraví. Já mám taky věc. Na hele, kakke. Já mám taky zamentál. Jo, zajímá ta maska. To ale zavázal to. Hello. Sebi. Už jo, to nezajímá. Ne, jo, zajímá ta maska. No, kolky to máš? Tak co on udělá? Nárocí to tam. Koukej, co máš? Koukej! Na. Sebi! Oj, no zajímavé. Koukej.
Ona všechno povytahovala, Nikolka, řík, nechala to takhle. Co jsi to povytahovala, Peče? Já. Ty, nelží. Pávědou. No.